Ahoj, já jsem Matka, já vítám dneska se u Minecraftu, mám tady Vendu. Čus. A jdem si zahrát hejden cík. A lidi, nehrázně si mi tady Venda ustral, takže to nehrázně smrdí a musím, mám tady stížené podmínky. Cože? Jo. Ne. Jo. Ty už tam šel? Ne. Já už šel. Jsem tady. A, super. Já ti dám stížené. Dlouho jsme podmínky. To nehráli. Jo. Byť Vendo. Ano. A vlastně ani nevím, co tady už je. Mapy, co dáme za mapu? Hele, vůbec nevím, můžeme se kouknout. Talavér. Jo, to jsme neměli. To jsme neměli, tak dáváme Talavér. Talavér. Nevím, jak se to čte, asi takhle. Tam jde chvilku, uvidíš, jaký to bude. A co si vezmeš? To je notebook. Tak to dělá zvuky. Nevím, jak to vysvětlit. Boucháš, tady to maky, hele. Jo, vím. No, dobře, to je jedno. Dobře. A já vůbec nevím, kam se schovám. No, to je taky ne. Tak jo, jdem se podívat. Myslím si, že jsme si našli blbou mapu. Teda, Spíš, já jsem já si... Já jsem si dala blbej blok. No, já taky. Co jsi, Maki? Neřeknu. Meloun. Ne. Tak seš. A jinak lidi, minule jste mi tam psali, proč jsem vlastně nemohla dávat ty... Tenty kvůli tomu, že jsem nestála, nebo nebyla jsem v bloku. Takže děkuji, už to vím. A Vendo, jak jsi na tom? Blbě. Jak to? Protože... Oh, jsem je fakt nevšiml. Oh, tak to je dobrý, tak jsem na tom dobře. Jo? Jo. Je to paráda. Je to paráda. Tamhle je, jo, tady je jungle. Tamhle je leaves, já jsem ještě jeden leaves. Ty seš leaf? Nejsem. Ty jsi to řekla? Nejsem. Ne? Ne. A co že tamhle jsem viděla. A dva. Co seš ty? Neřeknu. Kaktus. Kaktus, ten jde? Nevím. Ten tady nešel. Já nevím. Tady jsou plenky, džunglový. Ty seš plenka. Nejsem plenk. Možná jsem je nosila, jo, když jsem byla malá, ale teďka už ne. Maki je pampers plenka. A, už je mrtvej, sakra, ale on mě ví. On o mě ví, ty plenky. Nechtěl. A jsou tady tři hajdři, nebo dva, a do všeho třískají. Já dávám taunt. Já nemůžu, protože tady mám tři v místnosti, jupi. Tři místnosti? Jo. Takže ty seš vevnitř někde. Sakra, jo, jsem vevnitř. Pozor, dobře. A ty? Já jsem venku. Jseš venku. Takže jseš taky, ty jseš určitě ty listy. Ne. Tak proč by si byl venku? Protože jsem si vzal něco, co může být jenom venku. Co to je? No. Lidi, vy to teďko vidíte, pokud vám dodám Maki dala ten pohled. Sakra, mě to vůbec nevádá, co by to mohlo být. To je dobře. Hele, týpek tady, to... flákal do těch listů, ale teďka nevím, o tam byl kluk, ale nevím, jestli tam furt je. Mám už Melon tam šel. Už mám nožík. Už máš nožík, já taky. Melon šel? Nešel, ne? Nevím. Ty vole, to seš. Teďka mi to nedá, co seš? Vašku. Hehe. Neřeknu. Díky, to jedno, ne? Ale teďka já to chci vědět, co a seš. Proč to potřebuješ vědět? Jen tak? Jo, jen tak, jasně, no, jen abys tak? Potom hned jakmile chcípneš, tak, to, tak bys po mě mohla jít, že jo? No to určitě, to bych určitě chtěla. To je můj životní sen. No já vím, no. Už jen dvě minuty a budeme ve finále. Takže jsem celkem zvědavý, jako kdo to vyhraje. No já taky, teďka nevidím žádnýho seekera. Ale typuju se, že jsi někde tam, kde se spawnujou. Ne. Takže jsi zdrhnul, jo? Jo. Škoda. Škoda, škoda, škoda. Já ti dám škodu. No a proč ne? Ne. Ještě půl minutu musím čekat. Bože. Nevidím ani jedno secret, co ty? Vypadni. Porod! Infarkt! Porod! Ten si málem měl. No. To tak, no. Ty, ale dobrý, on má si mě nevšim. Já nevím, jako kam on teda jako flákal. Fakt? Teda musím říct, že fakt nevím, kam flákal.
Mě fakt zajímá ty, co seš, mě teď nic nenapadá. No, no. Divný, že? A co seš ty? Neřeknu. Sakra, teďka jsem chtěla dát Emerald a on mi akorát sem přišel. Běž pryč! Hrozný. Jo, počkej. Není vedle tebe nějaký limonchyk? Ne. Je, tak ty seš tam, už tě vidím. A jak to můžeš vědět? Určitě seš tam. Jo, to určitě. Tam dobře, toho, Maki. Co jsi řekl, tak vidím až... Jo, tam byl úplně, úplně vzadu, teďka se mi ztratil. Maki, 20 sekund, jo? Já chci dát tam, ale nemůžu. Řekneme, co jsme, jo? Máme počkej, sekund. Co jsem. Co seš? Dobrý, počkej. Co seš? Bookshelfa. Jo, já jsem Melon. Jsem to říkal, že seš Melon. Ty bogotele, ten na mě blbě čuměl. Staplý Zeus. Jej, vyhráli jsme. Paráda. Kouká si na mě. Já tam jsem. Já jsem vůbec nemohla dávat. Škoda. Já tam jsem. Já tam jsem. Zavidíš, Maki, viď? Já tam jsem. Ani ne, jednou jsem tam byla třikrát. Počkáme na další hru. Tady jako jo, nevytahuji se tady. No dobře, počkáme na další hru. Jo, jinak nevím, jaký tady budou další mapy. No, tak nepočkáme, jdeme rovnou hrát. Jo. Co si dáme? Nemáme na co čekat, máme málo času. Hele. No. Já myslím, že je docela dost oblíbený buď Hospital, nebo ten Pripyat, ale... Tak Pripyat. Tak dáme ukrajinskou tu mapu. Ukrajinskou mapu je, to jsem nechtěla. Jo, je to tak, v podstatě. Dobře. Hned jdeme na to prostě, tady máš creepera, koukej na ně, jak tebe hezky kouká. Jo, okay. Tady jsou jenom tři, jo. Fakt má Pripyat, OK. No. Ježišmarja. Já jdu na tohleto. Tady můžeš být i za schody. Jo. Hustý. To vidím snad poprvé, že můžeš být za schody. Já taky asi. Dobře, takže za co jdeš, Maki? Neřeknu. Ježišmarja, nedělí s tím jaký tajnosti. Maki, no. Ne. Proč ne? A proč jo? Nedělej s tím tajnosti. Sakra, já musím jít někam tamhle, tady vůbec nic to. Není. Ne, já ještě vůbec nikde nejsem. Já taky ne, já vidím tady bookshelf, jak tady skáče. Nejseš to ty? Ne. Zase? Já jsem si dala úplně kretenský. No samozřejmě, za mnou jde seeker, že jo? No, no jsem mrtvá, jo. Já jsem byla schody. Nejhorší, co jsem ty si mohla dát. Schody? Jo, byla jsem schody. Já nemůžu se furt tak někam dostat. Tady, to bylo úplně dementní. Už tam nahoru nemůžu. Jak to, že nemůžeš? Dobrý, schovám se tady. Nemůžu, protože... bože můj. A kde seš? Jdu sem. Ne, to prostě je viditelný jak sviň. Viditelný? Jo, neřeknu ti, kde jsem. Je, tady mám jednoho. Pojď sem. Já jdu sem. Pojď sem. A to je vidět jak svin zase. Běžím nějak pomalu. Já mám fakt debilní blok. Pojď sem. No vidíš, už jsem jednoho zabila. Šikulka. Co seš? Fakt jsi ho zabila? Jo. Proč? Já vidím tvoje jméno, za tebou jsem viděl nějaký schody, furt běhat. Jo, vidím je. Už tam nabíhaj. Ty jeden... Až tak? Jo, dvoje schody tady máme. Už jsou mrtví oboje. Aspoň, že tak. Tvoje jméno a viděl jsem za tebou běhat schody, jo, takže ty budeš někdy tamhle. Myslíš? Tak kde bys mě viděl? Já jsem tě viděl předtím. No, vždyť já jsem zase na tom stejném místě. Aha. Tak to už nevím, to už nevidím. To už prostě nevidím. Tam vidím ty schody, vidíš je tam? No vidím. To jsou furt ty samý, ne? Nejsou, to už jsou jiný. Ježiš. Pojď sem. Vidíš mě stále? Mám tam furt, ne, už ne. Mám tam furt, běhají nějaký schody, teda, to je hrozný. Bych taky chtěl, aby v reálu běhaly schody. A kde seš? Nepovím. Kde seš? Čemu ti to bude? Ona bych tě mohla zabít, ne? Ne. Ne? Ne. To není fér.
BTF. Co? Jo, já jsem neměla asi energii. Jsou 4 leavesy, tady je voda jako fakt. Aha. Voda? Jo, tady se dá i dát nahoru jít, hustý. Teď jsem dal dokonce i taunt a byl vidět hezky. Tak já ho neviděla, dej ho ještě jednou. Ne, to už bys ho viděla. Počkej, jak to, že bych ho viděla? No, viděla, no. A jak to? Vlastně nevím, protože já tě stejně nevidím. Jo, jasný, jasný, kecáš. Ti nevěřím a ti ten nos. A líbí se ti tam nahoře? Celkem jo. Jo? Aha. Jsem rád. Že jo. Ty, vážně, vás už je 11? Kde seš? Neřeknu ti to. Kde seš? Já úplně vidím, jo, na tom to mám, jak prostě na tvý kameře, jak tam budu všude běhat, jak dement. Nevidím to. Ale, malinko. Že jo? Jak když teď tě fakt vůbec nevidím, na féra, teď tě nevidím. A teďka? Kde seš, řekni aspoň tě. Nějakou nápovědu. Vzdáleně tě vidím. Kecáš, ty seš někde tady, to jsi udělal i minule. Na féra, chceš pravdu? Jo. V té budově vůbec nejsem. Teďka kecáš. Dobře, tak já ti budu věřit. Lidi, teďko fakt to vidíte sami. Maki mi může věřit. A už jdu blíž? Co? Už jdu blíž? No jo. A tady? Hele, vidím tě stejně asi jako když jsi byla v té budově tak daleko. To je jako fakt. Jo. Ty vole, kde seš? Dobře, jelikož 30 sekund, tak ti dám radu. Jsem listí. Seš listí, no. Tvoje tady listí 3 prdele. A tam jak byly ty schody, no. Tak jsem tam. A kde? Jsem tam do nich třískala. Já jsem se tam za tebou rychle schoval. Já jsem se tam totálně schoval rychle. Ale teďka jsem se sekla. Ale to už jestli až 6 sekund, Maki. A kde seš? Ahoj, Maki, v motice. Ty seš ku... Prrňáčupka! Víš, jak jsem to udělal? Ty jsi, no. Tam, ty jsi tam chytila ty schody a já jsem se rychle tam šel schovat. Bože, a teďka tamhle nejseš, takže dobrý. No, jako já jsem spokojený, že jsi mě nechytla a že jsi byla furt kolem mě. A asi 10 lidí kolem mě neustále chodil úplně takhle těsně. A ani si mě nevšimli a já byl jeden blok posazený tam na tom místě. Bože. Úplně totálně. Co dáme teda teď? Se divím. Cože? Co dáme teď? Vůbec Homebook, Office. Office bysme mohli. Chceš Office? Tak dobře, Office. Máme, zkusíme Office. Nevím ani, jak vypadá Office. No to já taky ne. Já si ty tady ty mapy nepamatuju. Já taky ne. OK, máme Office. My asi jediný dva tady hlasujem. No. Co si dáš, Paky? Já vůbec nevím. Tak já jsem si vzal jednu věc, takovou klasickou. Anvilka. Ne. Anvilku ne. Něco podobnějšího. Piston. Ne. Jen potřebuji něco, kam bych si mohl šouprout. Zatím jsem nenašla místo, kam bych šla já. Kam bych mohl jít? Asi taky už mám. Co, mám dobrý místo, doufám, že mě... No i když, taková na ráně, ale nevadí. Ne, otoč se. Tak, hezky. Otoč se. Aha. Až tak. Já doufám, že nejsem takhle blbě posazený. Bože, jestli jo, tak jsem v řití teda. Až tak? Jo. To je blbý. Spíš to udělám jinak. Tak sakra, kde seš? Udělám takhle. Jo, asi tě vidím. Jak mě asi vidíš? Teďka si skáka, běžíš pryč? Ne. Tak to nejseš ty, sakra. Dám tej lamu. Počkej, lamu. Tak, balónek jsem si dal. Dobrý, tak u mě nikde nejseš. Ale už máme 3 síkry. Ke mně totiž běží ta... Furnejska. Furnejska. Dobře. Zatím v pohodě, jako já tady nemám vůbec nikoho, já tady třeba, no vidím, já jo. No, já nevidím vůbec nikoho. Já tady mám jednoho přímo. Já jsem fakt šel asi někam. Prdele! Hodinu. Co? Dostal tě, jo? Jo. Ajajajajaj. Pardon, že jsem zprostá. Maky je vždycky. Ano. My jsme tady
dvě věci vedle sebe kousek. Jo, a co seš? Nepovím. K čemu ti to bude, Maki? No, že tě chytím, ne? No, no to mě nejde, já ty nebudeš rád? Jak to, že budu rád? No, já se ptám, jako jestli nebudeš rád? Ne. A proč ne? Proč bych měl? A vidíš někoho u sebe? Ne. A vidíš mě? Ne. Ty, tak kde seš? Koukám se ještě kolem sebe. No vidím tady jako kousek jednoho u sebe, ale... Jméno? Neřeknu. Že jsem blízko, viď? Ne, tebe nevidím vůbec. Já už ti ne to. Já ti už nevěřím. Už jsem se neponaučila. Jo? Do ajzu. Někdo tě našel. Vypadni! Vypadni, ti říkám! Taky pobě. Je, tohle tak mě zabil taky! Pol dupu. Jo, to mě taky jak, zabil. Taky co zbyla? Já jsem byla bookshelfa. Já. Kecám, v ten crafting. Já furt nejska. Takže jsme v podstatě byli oba dva ty nejjednodušší věci. Vlastně jako by jo, no. Jen přemýšlím, kde já jsem teda teďko byl, protože já jsem tam viděl předtím taky jednou cápka. Myslím teda. Vášku, neříkej toho cápka. Je! Yeah. No vidíš, Maki to vadí. Že mě to úplně vytáčí tohle slovo, tady vůbec není vidět. Někdo fakt mě to tady... slovo vytáčí. Chápu. Ale tady nikdo není, já nevím. Já jsem právě v tom hledání hrozně levej zase. Chápu. Já taky. Když počítají jenom... ne, nic. On mi bere moje... ty... Tvoje? Moje schovky. Nebo kam bych se... nebo takhle. Zabíjí mi moje neviditelné věci. Aha. Chápeš? Chápu. Jsou schody. Kam bych se jako Oak ten, jako Leafsy, schoval? Někam do baráku. No, to je jediná možnost, že jo? Ještě máme Envilku, máme jeden Leafs, dvě ty. Furnejsky máme hodně. Dvě? Ale na Feravu jsem teda kam? Kam bych se schoval? No, to nevím. Ale už to moc nestíháme, už máme jenom 30 sekund. Mm. Je, Edvilka! Ty jej zabili? Jo? Jo, jo, jo. Oh, bože, už jsem zase nahoře. Nevím, nějak mě nenapadá, jakože... Nevím, asi jsme hodně blbí chytači, nebo jsou tu strašně velký mapy. Jsou velký, mi přijde, co? Mám! Jo? Jo! Koho? O, Fudensku, nice. O, to takhle před koncem, chudák. Ahoj. To bych nechtěla, čus. To bych nechtěla. To teda. Hele, Paul de Poo. Hajzlát jeden. Šupka. No já si myslím, že tady bych to asi ukončila, Vendo. Jo. Ok, doufám, že se nám to líbilo, škoda, že jsme vlastně ani jeden jsme se nechytli, nenašli, což je škoda. Ano. Ale doufám, že se nám to líbilo a když tak se uvidíme do dalšího videjka i s Vendou. Jo. A uvidíme se dalšího videjka, takže čus. Čus.